Podívejte se na mou ženu. Je krásná? Je nádherná. Překrásná! Vaše výsosti. Podívejte se na mě. Jsem krásný. Jste. Lžete. Výborně, Botvevi. Myslíte si, že ten, kdo lže, by dokázal i zabít? Pokud ano, trochu bych se vás bál. Já vám nelžu. A kdybych někoho zabil, pak jedině na přání svého krále. Jamesy, počkejte na mě venku. Stalo se něco, drahý. Myslíte si, že jsem slepý? Myslíte si, že nevidím, jak se plešíte s tímhle naprněným samcem? Zatímco já se už měsíce děsím, že tady schňou zažívá. Jamesy, pusinku nedostane, aby mu na tu chvíli vypadalo smutno. Tohle nemusím poslouchat. Ale já to chci říct. Nebudu poslouchat, jak urážíte muže, který mi byl během vaší nemoci jedinou oporou. A plivnete na mě jenom proto, že jsem si dovolila oslovit jej křestním jménem. Tak Marie, já... Vrátila jsem se ze slavnostního plesu. A opustila své nejvěrnější a nejmilejší poddané jen proto, abych vás dnes večer mohla ještě jednou vidět. Vážila jsem cestu přes celé město! Omlouvám se, vím, že děláte všechno proto, aby se měl co nejlíp. Byl jsem poněkud... Byl, ale odpouštím vám. Je pozdě, musím se vrátit. Marie, počkej, prosím tě. Chci ti říct jenom jednu věc. Že když jsem tě poprvé viděl, tak jsem věděl, že chci žít buď s tebou, nebo vůbec. Proto jsem spáchal i tu strašnou věc, za kterou se ti omlouvám. Omlouvám se. Já vím, nedá se to omluvit a nikomu to život nevrátí, ale... Marie, kdybys mě už nemilovala, já bych nechtěl žít dál. Dobrou noc, Henry. Zpěte, sladce. A nebojte se, vaše královna vás miluje!